debata tohoto semestru o české zahraniční politice. A tentokrát se budeme věnovat západnímu Balkánu, tomu, jaká tam je situace dnes, jaká bude možná jeho budoucnost a také tomu, jak se tady tomu regionu staví Česká republika, česká vláda anebo prezident. Tu debatu organizuje studentská sekce Mezinárodního politického institutu Masarykovy univerzity ve spolupráci s Asociací pro mezinárodní otázky. A začala bych tím, že Ministerstvo zahraničních věcí České republiky vlastně má vůči západnímu Balkánu poměrně dobře definovanou pozici. O tom, jestli vlastně je možná dobře definovaná, se ještě pobavíme, ale definovaná je. A sice má tři hlavní priority. Tu první je bezpečnost, druhou stabilita a třetí prosperita. Nicméně tady ty priority ve světle událostí v Evropě, které teď jistě nemusím připomínat, možná nabývají trošku jiných rozměrů. Ovlivňuje je válka na Ukrajině, nová vláda Petra Fialy, nadcházející české předsednictví Rady Evropské unie a taky vypjatá situace v tom samotném regionu jako takovém. A všechny ty priority, o kterých teď mluvím a o tom, jak se mění a budou měnit v budoucnu, budu mluvit se svými hosty, které tu taky srdečně vítám. Mi Leona Kovar, studentka oboru teritoriální studia na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy, taky projektová manažerka Asociace pro mezinárodní otázky, která se specializuje právě na Balkán a na střední Evropu a mimo jiné pracovala taky v Bělehradské televizi, rádiu a dalších médiích. Takže vítám vás, dobrý den. Dalším je paní docentka Věra Stojarová, tady z katedry politologie Masarykovy univerzity, která se zabývá politicko-bezpečnostní problematikou západního Balkánu. Dobrý den i vám. A poslední je doktor Petr Čermák, doktorát získal na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity v oboru mezinárodní vztahy a nyní je výzkumným pracovníkem Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a zaměřuje se na roli etnické politiky a mechanismů sdílení moci v postkonfliktních oblastech západního Balkánu. Dobrý den i vám. V průběhu se k nám možná ještě připojí Tomas Kulidakis, který je komentátorem serveru Novinky a právo a soustředí se také na oblast Evropské unie, Řecka a Balkánského poloostrova. Bohužel ho trošku zdržela cesta a nějaké pracovní povinnosti, tak uvidíme, jestli ještě dorazí, pokud ano, tak se k nám přidá, pokud ne, tak se budeme bavit jenom ve třech. Tak poslední, co ještě zmíním, než už přejdeme k samotné debatě, je, že nezapomeňte na to, pokud vás napadnou nějaké dotazy v průběhu té naší debaty, tak si je poznamenejte, protože na konci na ně rozhodně přijde prostor a budeme rádi, když se i do té debaty zapojíte a třeba vás napadnou nějaké ještě jiné otázky, jiné aspekty, než tady spolu budeme probírat. Tak a teď už pojďme na to. Moje první otázka vlastně není úplně otázka. Je to, já vás chci poprosit, jestli byste mohli shrnout trošku to, jaká situace teď na západním Balkáně je, ať už z té politické stránky nebo z té bezpečnostní, abychom měli trošku takový stručný úvod a náhled do toho regionu. Tak poprosím paní Stojarovou třeba, jestli se toho ujme. Tak stručně o Balkánu, úplně nevím, stručně o Balkánu bychom tady možná byli týden, ale tak asi taková ta základní témata na Balkáně je jednak Bosna a Hercegovina. Vlastně jestli tady ten stát je stabilní, jestli se nerozpadne, jestli tam nebude další válka, jestli tam je schopen vlastně ten stát nějaké stability a jestli je schopen třeba integrace do Evropské unie. To je otázka číslo jedna, Bosna a Hercegovina, bezpečnost. Otázka číslo dvě je Kosovo, protože vlastně stát nestát, zhruba těch 100 států ho uznává jako stát, zhruba 100 států ho neuznává, včetně vlastně Ruska jako stálého člena Rady bezpečnosti OSN, takže Kosovo bod číslo 2. Bod číslo 3, když si máme vybrat mezi stabilitou a demokracií, tak najednou Evropská unie vlastně spíš si vybírá tu stabilitu než tu demokracii, protože stability comes before democracy. A dostává se nám teď to na Balkáně, že spousta těch
politických systémů sklouzává k nějakým neliberálním praktikám, ať už je to otázka voleb, neférovost voleb, otázka médií, že média jsou vlastně pod tlakem vládnoucích struktur. Takže to je asi tak, takové ty tři základní body. Bezpečnost Bosna-Hercegovina, bezpečnost Kosovo a sklouzávání k těm neliberálním praktikám. Uh-huh. Asi tak za mě. Když se ohlédneme ještě za minulou vládou Andreje Babiše, jak byste vlastně charakterizovali a možná i zhodnotili jeho politiku vůči západnímu Balkánu, vůči například integraci těch zemí, ať už do evropských nebo severoatlantických struktur? Na kohokoliv. Tak já se můžu pokusit nějak zodpovědět. Já myslím, že vláda Andreje Babiše se nějakým způsobem držela té, řekněme, konstanty české zahraniční politiky, že vnímala západní Balkán jako prostor, který je zájmovou oblastí pro českou zahraniční politiku, který je svým způsobem prioritní, ale zároveň se tam promítaly i nějaké, řekněme, pragmatické zájmy té vlády. Konkrétně Andrej Babiš vnímal ten region opakovaně v rámci nějakého prizmatu migrace a řešení migrační situace, protože, jak víme, to byla jedna z těch konstant retoriky Andreje Babiše a nutně se musela promítnout i do toho západobalkánského směru té politiky. Možná druhý jev, který byl specifický pro tu vládu Andreje Babiše, bylo to, že byly víc akcentovány vztahy se Srbskem. Teď můžeme diskutovat o tom, do jaké míry to bylo způsobeno tím, že vláda Andreje Babiše měla, řekněme, velmi blízké vztahy s prezidentem Zemanem a ta více prosrbská linka té západobalkánské politiky samozřejmě odpovídala zájmu Miloše Zemana. A toto bylo vidět určitě třeba i v tom, že ty bilaterální vztahy a bilaterální návštěvy na ose mezi Prahou a Bělehradem byly poměrně intenzivní v těch posledních letech, což opět využíval například Miloš Zeman pro svoji vlastní rétoriku. Takže abych to nějak shrnul, myslím si, že vláda Andreje Babiše pokračovala v tom kurzu české zahraniční politiky, která se snaží být proaktivní v tom regionu, ale zároveň to pojímala takovým tím svým trošku oportunistickým způsobem ten region. Já možná na to ještě navážu. Teď máme novou vládu, Petra Fialy. Posouvá se ten český přístup někam jinam, nebo zůstává vlastně v tom podobném směru jako vláda Andreje Babiše? Jestli můžu ještě, já si nechci uzurpovat prostor, takže pak rád předám slovo dál, ale já si myslím, že tady ta odpověď může být poměrně stručná a to, že události, ke kterým došlo před 6 týdny, jestli se nepletu, ruská agrese na Ukrajinu změnila zkrátka vše, nejenom v globální politice, v evropské politice, ale i v české politice a pokud se dá říct, že ještě do února se zdálo, že západní Balkán bude jednou z těch priorit, aspoň deklaratorně, vlády Petra Fialy a českého předsednictví, tak bohužel ty události posledních týdnů ukazují, že ty priority budou zkrátka mířit jinam nevyhnutelně. Můžu, tak já si myslím, že ta zahraničně politická orientace Petra Fialy vrátila ten zahraničně politický kurz České republiky k takovým těm lidským právům. To, co bylo vlastně před vládou Andreje Babiše, ta vláda Andreje Babiše, úplně nevím, jestli byla konzistentní v těch zahraničně politických prioritách, jestli by se dalo říct, jako ano, opravdu takhle jeli od začátku do konce. A teď mám pocit, že se vracíme k těm lidským právům, jak to bylo vlastně nastoleno na začátku těch 90. let. Přece jenom se ještě zeptám, vy jste zmiňoval právě to, že před tou ruskou invazí na Ukrajinu to vypadalo, že západní Balkán bude jednou z těch priorit českého předsednictví, nebo to tak bylo i deklarováno. Proč právě západní Balkán, proč vlastně právě s tou oblastí, s tím regionem máme takový vztah a proč to vlastně měla být jedna z těch našich priorit? Tak pokusím se. Kdybych to měl říct ošklivě, tak bych řekl, že můj osobní názor je možná, protože nebyla jiná priorita, ale třeba by to bylo moc přísné vůči té nové administrativě.
Ale ono je potřeba se možná podívat i víc zpátky v čase, protože tady ta priorita západobalkánská se objevila ještě v době mandátu Babišovy vlády. On to byl konkrétně, jestli se nepletu, už ministr Petříček, kdo vlastně deklaroval tu západobalkánskou prioritu, potom to několikrát zopakoval Andrej Babiš a nakonec to hodně akcentoval i ministr Kulhánek v těch posledních měsících té vlády. Takže to je vlastně něco, co se v tom diskurzu, jak domácím, tak mezinárodním, v souvislosti s českým předsednictvím objevilo už někdy během roku 2021. A tím pádem nová vláda svým způsobem ani neměla úplně na vybranou, protože to bylo něco, co už krátka rezonovalo v evropské politice a asi by nebylo úplně moudré se toho zbavit. Otázkou samozřejmě je, nebýt Ukrajiny, teď nemá smysl hypotetizovat, ale nebýt Ukrajiny, co by s tou prioritou vláda udělala. Teď v kontextu Ukrajiny samozřejmě ta otázka stojí trošku jinak a ta otázka, řekl bych, stojí tak, jestli vlastně zbyde prostor, energie a najde se dostatečný důvod, aby se vláda i v rámci předsednictví tomu regionu nějakým způsobem věnovala. Protože pochopitelně současná administrativa bude mít plné ruce práce s řešením ať už probíhající krize na Ukrajině, anebo jejich důsledků. Tak, já bych chtěla říct, že nebo můj pocit je, že jestli otázka, zda se vláda Petra Fialy bude muset zabývat Balkánem, nebo zda se západní Balkán stane jeho, její prioritou, hodně záleží na vývoji na západním Balkáně. Pokud tam budeme mít určitou stabilitu a stabilokracii, tak samozřejmě nebude muset být prioritou. Ale pokud tam dojde k posílení proruského postoje a ruského vlivu, případně k destabilizaci nebo k další destabilizaci v Bosně a Hercegovině, tak si myslím, že se bohužel v tom případě vláda Petra Fialy opravdu bude muset zabývat západním Balkánem. Tady s tímhle určitě jako obrovský souhlas, protože na Balkáně teďka takové trošičku vakuum, kdy Evropská unie se trošičku stáhla z Balkánu. A jsou ostatní aktéři, kteří by se tam rádi roztáhli. A konkrétně to Rusko se tam začíná rozpínat a začíná tam vlastně sbírat ty svoje fanoušky a má tam velkou, obrovskou podporu, ať už vlastně z důvodu nějakých takových těch historických, kulturních, religiozních. A takže toto je obrovská hrozba vůbec, jako vůbec pro bezpečnost toho Balkánu, pro bezpečnost Evropy jako takovou. Já taky naprosto souhlasím s tím, co říkala Leona, že to bude hodně záležet na situaci na Balkáně a myslím si, že to nemusí být jenom ty rostoucí vlivy zvnějšku, ale že i krize, které bude produkovat Balkán sám, třeba právě v odvíjí toho českého předsednictví v druhé polovině roku, nevyhnutelně budou muset být nějakým způsobem reflektovány českou vládou, hlavně na té evropské úrovni. A ono už v této chvíli je jasné, že to druhé pololetí letošního roku nebude úplně hladké v regionu, minimálně v Bosně a Hercegovině, kde jsou pro říjen plánovány volby. A lze očekávat, že ta současná politická a institucionální krize bude eskalovat směrem k těm volbám. Takže to bude třeba jedno z témat, které ať už česká vláda bude mít západní Balkán jako prioritu nebo ne, tak ho pravděpodobně bude muset na té evropské půdě z role předsednické země nějakým způsobem řešit. Podobným způsobem se nevyhne tomu, že bude muset nějakým způsobem řešit ten zablokovaný proces evropské integrace, kdy v této chvíli se očekává, jestli dojde k nějakému průlomu v tom otevření těch přístupových jednání s Albánií a Severní Makedonií. Takže tam budou tam rozhodně témata, ať už regionální, anebo, jak zmiňovala Věra, nějaké působení vnějších vlivů, které zkrátka česká vláda bude muset řešit. Zatímco česká vláda v tom má poměrně jasnou pozici i vůči třeba například uznání nezávislosti Kosova, tak český prezident Miloš Zeman je v tomto se trošku, no, liší se v tomhle od té hlavní pozice české zahraniční politiky, co tam pravidelně prohlašuje například, že má rád Srbsko a Srby a nemá rád Kosovo, že bychom měli tu nezávislost Kosova jaksi vzít zpět. Zároveň podporuje aktuálního srbského prezidenta Aleksandra Vučiče. Moje otázka je, co to vlastně pro naši zahraniční politiku znamená a jaké to může mít implikace pro nás i ve světle těch aktuálních událostí, jaký signál to vlastně vysílá našim spojencům právě třeba na západě. Já si myslím, že to vytváří určité komplikace
že ukazuje, že stanovisko České republiky není jednotné. Probouzí to naděje v Srbsku. Samozřejmě, že by teoreticky mohlo dojít k oduznání Kosova a komplikuje to vztahy s Kosovem. Já si myslím, že by každý prezident měl sledovat zahraniční politiku vlastního státu, jak se na tom dohodli, takže si nemyslím, že by to přineslo něco pozitivního. Zároveň si nemyslím, že existuje reální šance změnit postoj České republiky ohledně statusu Kosova, zejména ne s ohledem na novou vládu a jako myslím si celkově, že to neuvidíme. Já možná jenom dodám, souhlasím s tím, co říkala Leona, myslím, že je dobře, že reagovala ona na tu otázku, protože přece jenom může poskytnout nějaký méně zaujatý pohled zvnějšku. Ale konkrétně, co se týče té případné změny postoje České republiky k otázce Kosova, přesně tak, nejde čekat, si myslím, žádný posun, protože když ani vláda Andreje Babiše, která měla velmi blízko k prezidentu Zemanovi, vlastně nebyla ochotna ty jeho rétorické výpady podpořit nějakými konkrétními kroky a naopak byla velmi zdrženlivá, tak samozřejmě od současné vlády bych v tomto směru čekal naprostou zdrženlivost a spíše bych čekal nějaké ticho, pokud se dočkáme dalších podobných výpadů a nejspíš se jich dočkáme. Mimochodem minulý týden prezident Zeman gratuloval prezidentu Vučičovi ke znovuzvolení a explicitně zmínil, že během českého předsednictví věří v posun v evropské integraci Srbska. Takže já bych očekával, že Miloš Zeman se bude snažit využít to okno příležitosti a nějakým způsobem do té debaty vstupovat. Ale nová vláda nejspíš mu ten prostor nebude úplně dávat. Tak já mezi námi ještě jenom vítám pana Tomase Kolidakise, komentátora serveru Novinky a deníku Právo, který se soustředí na oblast Evropské unie, Řecka, Balkánského poloostrova. Dobrý den a rovnou přejdu ještě k další otázce, která trošku naváže na tu předchozí. Bavili jsme se teď o možnosti od uznání Kosova vzhledem k postojům pana prezidenta Zemana. Moje další otázka je směrem vlastně k evropské integraci. Česká vláda poměrně vehementně podporuje úsilí států západního Balkánu, ale třeba i některých států východního partnerství, které stojí o členství v Evropské unii, konkrétně třeba právě i Ukrajinu nebo Gruzii. Já se ptám, jestli by vlastně naše vláda měla tyhle země opravdu tak vehementně a jasně podporovat, anebo by se měla držet spíš trošku nějaké, řekněme, zdrženlivější linie, která bere v potaz i to, že některé z těch zemí zkrátka nejsou na ten vstup ještě připraveny. Takže kde podle vás je taková ta nějaká, řekněme, zdravá, logická hranice toho, jak k těm zemím vlastně přistupovat? Klidně, jestli chcete. Dobrý den, já se omlouvám za pozdní příjezd, já jsem putoval z Prahy, tak víte, že projíčka Prahou, Brnem a D1 je výkon, tak já jsem absolvoval. A zdržel jsem se s ex-premiérem Babišem, tak proto, ale říkal jsem mu, že musí být rychlý, protože jedu za studenty do Brna, takže byl relativně, no ale tak pak to byl výkon. S tímhle směšně, k tomu Srbsku, jo. Já když jsem naposledy mluvil s prezidentem Vučičem, což bylo přesně před rokem tedy, dneska je 12. dubna, takže to bylo před 11 měsíci dokonce. Tak bylo na tom zajímavé, že to, co on říkal, takže já, když jsem to přivezl do Prahy, protože tenkrát jsem byl ještě zpravodaj rozhlasu a televize na Balkáně, kde jsem trávil posledních 5 let, tak mi vlastně říkali i ti lidé, kteří to pak poslouchali, že byť třeba s tím, co říká, já jsem ze vším nesouhlasil, tak s tím, co on říká, že se třeba nesouhlasí, ale má to svoji logiku, dává to smysl, má to hlavu a má to patu, má to začátek, má to konec. A v tomto ohledu já bych odpověděl na tu otázku, protože já, ať jsem se bavil s kýmkoliv, ať to byl premiér Bulharska, albánský nebo srbská, tak vždy to dávalo nějaký smysl. To znamená, podle mě ta otázka, zdali by Evropská unie měla podporovat takto vehementně. Tak když pominu skutečnost, že pro českou vládu je to dlouhodobá priorita, je to napsané ve všech programových dokumentech, měl to být zlatý hřeb předsednictví, který nám ale vzali Francouzi, pravděpodobně možná, že ten jejich summit ještě nedopadne, ale to uvidíme, ono se prvé peče všechno, byť už to vypadalo upečené, ale tak ta situace je teď komplikovaná.
Tak na druhou stranu musíme se ptat také těch zemí, které chtějí. A tady já bych se právě dostal k tomu albánskému premiérovi, který říkal poměrně jasně, on říkal, no tak my jsme pořád do té Unie chtěli a pořád to bylo takové, že my jsme se museli připravovat, že ta Unie jakože je teda připravená, teď najednou zjišťujeme, že my jsme se připravovali, jsme připraveni a ta Unie není připravená. No ale proč to tak je? To je na tomto zajímavé, protože celý ten proces toho přistupování, který já jsem zažíval v přímém přenosu, protože jsem ještě přímě pracoval v Evropské komisi, byla a právě pro mě i bude naprostou historií nesplněných slibů. Takže bod jedna. Z hlediska čistě geopolitického, když se podíváte na mapu, tak vlastně v jinak jednolitém území Evropské unie je díra. Naprostá díra, protože najednou to končí Maďarskem, začíná to s Novařeckem. Kolem toho máme Slovinsko, Chorvatsko, ale je to nespojité. To znamená, ano, můžete vzít přes Rumunsko, Bulharsko. Kdo někdy byl v Rumunsko, Bulharsku a projížděl to, tak ví, že docílit z bodu A do bodu B přes Rumunsko, Bulharsko, to je stejný výkon, jako je přes D1. Možná horší ještě. A jak zpívala kdysi dávno kapela, a pak se chceme dostat do Unie. Takže z čistě geopolitického hlediska je to důležité. To je bod jedna. Bod dva, politické hledisko. Jestliže se slibuje a ty sliby se neplní, tak se nejenom se nedůvěryhodňuje Evropská unie, což se absolutně znedůvěryhodnila v té oblasti už teď, ale ještě k tomu toho využívají ti ostatní. Protože teď, když se podíváte, tak kolbiště na Balkáně jako unie tam už nehraje žádnou roli. Tam hraje roli Německo, Francie, kteří si tam vyřizují navzájem geopolitické vztahy se Spojenými státy, s Tureckem, Čínou, státy Perského zálivu, respektive Saudy a podobně. Jestliže nechceme mít, to bych se vrátil k tomu, jak jsme my vstupovali. V roce 2004 se hodně často mluvilo o tom, že my jsme byli úžasní, no tak ale druhá stránka je, že dívat se na ten Klondike jako spoza, který tady byl, když to asi nepamatujete, ale já to ještě pamatuji, a myslím, že tady kolegové se taky pamatují, kromě kolegyně, tak samozřejmě bylo lepší kontrolovat zevnitř. Takže jestliže my nechceme mít takové kolbiště, a připomíná prezident Erdogan před svým posledním zvolením jediné místo, kde měl tady kampaň v Evropě, o čem to ostatní zakázali, tak bylo v Sarajevu, kde ho vítali jako sultán. Byl jsem u toho. Takže ano, my bychom měli podporovat tu zemí na Balkáně ve vlastním zájmu, ale jinak než doposud, ne, že se tam bude jezdit a říkat se jo, pojďte se, tak máme, řekli jsme to v roce 2003, tak si říkáme 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, najednou zjistíme, ono se vlastně líbí Francii, no a ono se ještě líbí teda vlastně tomu Holandsku, no tak musíme to ještě přehodnotit, přijde rok 19, no a se to přehodnotí, máme rok 22 a nestalo se lauter s prominutím nic. A ty země obětovaly hrozně moc. Vypadá si takovou Severní Makedonii, která si změnila ústavu a jméno. A co za to dostala? Sliby. A jako sliby jsou hezké, ty nikoho neurazí, ale nic si za ně člověk nekoupí. Takže z mnoha pohledů ano, ale měli jsme se také zeptat jich, jestli to ještě jsou. Já když jsem spavil s tím Vukčičem, protože jsem s tím začal, on říká, já říkám, no jo, ale vy byste měli přece sjednotit svoji zahraniční politiku s Evropskou unií, říkám, no dobře, ale ve věci Kosova nás podporuje Rusko-Čína, to znamená, my se nebudeme střílet do vlastní nohy. A seděli jsme a vedle nás 100 metrů jsou ještě ty rozbombardované domy. To každý z vás, kdo tam pojede, tak spojíte do centra Bělehradu. Teď, minulý týden, jsem mluvil s... Jste možná četli v Právu, kdo Právo nečte, což asi nevím, kdo to čte, tak to pak bylo ještě na Novinkách, ale byl tady šéf odboru Evropské unie Turecka. A ten přišel s tezí, že a myslete si o tom, co chcete, já si o tom můžu taky myslet, co chci, ale z profesionálního hlediska to řeknu tak, jak to bylo. Řekl, vy, unie, tím, jak se k nám chováte, jste nás dotlačili k Moskvě, takže my, když jsme viděli, že z Američany se nedohodneme z unii, už vůbec ne, tak jsme šli k Moskvě. No a to, že teď se zastáváme neutrálně, tak je proto, že s náma nikdo nekomunikuje, náš ministr zahraničí není sem zvaný. Je samozřejmě otázka i pro mě, jestli má být turecký ministr zahraničí zvaný na schůzky členů Evropské unie ministrů zahraničí. Jenomže jaksi to antropologické nadřazení se
tomu, že jako jsme my, kdo bude rozhodovat, jestli my budeme usilovat, tak nejdřív nás ty druzí musí chtít, protože to je alternativa to, že my nebudeme usilovat, no tak to je to, že oni se najdou jiné kamarády. A zase se vrátím do Bělehradu, Bělehrad na vodě, kdo to tam investuje, to už je zase jiná otázka. Takže ano, měli bychom, a je to i proto, a to jsme si měli uvědomit, protože my se často setkáváme s tím, že cokoliv se týká nejenom Balkánu, tak je jako dáváno prismatem ze západu nějaký, nebo respektive tady té kulturní oblasti, kde my sedíme. Já, co jsem se naučil v zájmu vlastního přežití na Balkáně první, naštěstí teda, mi to trvalo jenom rok, tak musím přesně vědět, v které chvíli, v kterém místě a s kým sedím a víc si vědom všech historických konotací, protože se jednu chvíli usmíváme a tu druhou můžu mít, co tomu říká balkánský teploměr. Jestli víte, co je balkánský, to někdo, co je balkánský teploměr? Neví? To je nůž mezi 7. a 8. žebrem. Takže vždy musíme vědět a musíme to respektovat, protože tam jsou křivdy staré staletí, u některých už se ani do dneška neví, k čemu jsou, ale k tomu, aby jsme měli elementární vliv na to, co se děje v našem blízkém sousedství a k tomu ještě uprostřed jihovýchodního křídla Evropské unie, to je ta geostrategická díra, tak samozřejmě musíme usilovat. Tak a ještě jednou souhlasím, že jsem přišel pozdě. Já bych ještě zůstala u toho, vy jste zmiňoval Rusko a vliv Ruska v tom regionu. Ovlivnila nějak teď válka na Ukrajině vnímání Ruské federace v rámci těch jednotlivých zemí toho regionu, ať už ve smyslu posílení nějakých dosavadních nálad nebo naopak nějaké změny těch třeba společenských názorů? Můžu se ještě vrátit k tomu, co bylo řečeno. Určitě. Jen to mě to nedá totiž. Totiž úplně jako nemám ráda takový to kopání do Evropské unie ze strany Balkánu. Zaprvé myslím si, že Evropská unie by opravdu měla usilovat o integraci Balkánu do Evropské unie. Za druhé nemůže ale vzít státy, které prostě nemají vyřešeny svoje problémy. Nemůže si tahat do, jako v Evropské unii je dost svých problémů. A teďka, když tam vezmete stát, který prostě není uznáván stovkou dalších států, není uznáván členem Rady bezpečnosti OSN, tak se dost těžko jakoby prostě bere do té unie. Jo. Prostě ty státy musí taky jako ukázat nějakou svoji vůli, aby i oni ukázali, že něco se tam jako udělalo. A to se týká jak Kosova, a tak se to týká i Bosny a Hercegoviny. Oni strašně rádi jakoby kopou do unie, jako vy nás tady slibujete a nic, ale na té jejich straně, jako, pardon, ale bylo uděláno strašně málo. To, tak jako... Tak já možná ještě taky dodám, ještě v téhleté lince, protože taky mi to nedalo, ale myslím, že od Věry zaznělo to gro toho, co jsem chtěl říct i já. Na druhou stranu je pravda, že Evropská unie některými svými kroky velmi problematickými, typu právě otevření jednání se Severní Makedonií a Albánií, celý ten proces zpochybňuje. A to jsou strategické chyby v přístupu Evropské unie, které potom veškeré ostatní úsilí z Evropské unie nebo z členských států Evropské unie snižují a právě narušují i celkový obraz působení Evropské unie v regionu. Ale přesně jak říkala Věra Stonerová, ty státy, když to řeknu obrazně, mají své máslo na hlavě, i Severní Makedonie, která dneska může být považována za poměrně úspěšnou díky těm krokům, které udělala, tak ještě před několika lety byla zemí, kde vládnul premiér Gruevski poměrně nevybíravými metodami a rozhodně nebyla premiantem toho přístupového procesu. Stejně jako vlastně málo který z těch států je premiantem. Často jsou Černá Hora a Srbsko označovány za ty frontrunners toho přístupového procesu do Evropské unie, ale myslím, že na to jsme tady narazili už několikrát, že politická realita Srbska dneska neodpovídá tomu, že by ten stát byl nějak napřed v tom procesu evropské integrace. A Černá Hora je zmítaná poslední rok a půl svými vlastními vnitřními problémy, které hraničí s při nejmenším nestabilitou bezpečnostní. Takže těžko se mi hledají ty úspěchy na straně těch států ucházejících se o členství a o integraci do Evropské unie. Já jsem tady nebyl na začátku, já jsem rád, že jsme se shodli, protože jste už předtím řekli, že se nabavíme o Kosovu a Bosně a Hercegovině, protože Kosova a Bosna a Hercegovina
do té Unie jen tak nevstoupí. To je podle mě zřejmé. Já si myslím, že se bojíme o tom zbytku. Že se bojíme o západním Balkáně minus tyto dva. Bosna a Hercegovina je před zhroucením, to je fakt. Vzpomeňme si na slovinské předsednictví. Já teda musím pro poctivost říct, že pak slovinská velvyslankyně si stěžovala u mě, že jsem jako to řekl, ale vzpomeňme si na ten non-paper slovinského předsednictví, kterému se pak Slovinci neznali, který počítal s tím, že se to rozdělí zase ta Bosna a Hercegovina. Kosovo, tak to je zřejmé, protože pět států Unie ho neuznává. Tady je jenom taková zajímavost, ho neuznává taky Ukrajina, že? Ale proč ho neuznává, protože by jinak musela, neměla ten argument proti Krymu, že? Jo? On je to celý komplikovaný, ale ty ostatní země, jako je to i v našem zájmu. Já si myslím, jakože, tak o tom Zájevovi ještě v té severní Makedonii bych si taky nedělal teda iluze úplný. Jako asi to bude lepší než Gruevský, ale jo, každý má svoje, takhle, jako není to úplně černobílé. Byť já samozřejmě v severní Makedonii právě docela dost času, mě se tam líbí, Skopje, jak je hezký, ale ty víte co, problém severní Makedonie hlavně je do budoucna, kdo to tam teda bude držet, že? Jestli teda to budou Albánci anebo Slované. Ten problém s Bulharskem, ten je naprosto, ten byl skrytý, za ten problém s Řeckem. Všichni jsme tenkrát říkali, jsme s tom nějak věnovali, jsme se všechno shodli, že jako ten problém Řecko-Severní Makedonie o Alexandrovi, který je 3000 let mrtvý skoro, a když přišli Slované do té oblasti, už byl mrtvý 800 let, tak ten byl úplně iluzorní. Ale z Bulhary oni řeší opravdu otázku národního obrození, by se to říkalo u nás, ale ne z 19. století, ale z 20. Když úplně pomineme ten fakt, Titova projektu, jak se dostat k moři přes podporu takzvané makedonské otázky. Tak já jenom jsem rád, že se jako shodujeme, já jsem nevěděl, co by bylo řečeno, ale tak samozřejmě kolegové, ale jsem rád, že se shodujeme, že by se měli usilovat po Rusku. No. To je úplně jiný svět, jo. Já doporučuji všem přečíst si někdy bulharský dnevník, třeba, to je jako centrový médium, který není v podstatě s nikým. Přečíst si srbskou politiku, ta je konzervativní, podívat se na rumunské noviny, podívat se na Slobodná pečeť, se to jmenuje, pečať, Makedonii severní. Dějte se v Bulharsku, dlouhodobě vedl ruský prezident Putin ve všech průzkumech oproti veškerým jiným státníkům, takhle to řekl. Teď se mu teda snížila podpora, že už to není 63%, ale myslím, že 41%. Bulharsko tradičně má sounáležitost s Ruskem, která se táhne do 19. století, jako jiné balkánské země, ale proč? Například bulharská samostatnost od Osmanů, to byla rusko-osmanská válka 1878. Takže třeba, proto říkám, je třeba se dívat na ty jejich argumenty, jako v konečném důsledku, teď to řeknu nadrsno, můžu si to dovolit, protože nekandiduju, ani jsem nekandidoval, můžeme je mistrovat, jak chceme. Jediné, co se nám vrátí zpátky, že si vezmou ty kufry peněz na takzvanou rozvojovou pomoc předstupní a budou se dál kamarádit s tím, s kterými nechceme, protože to je předpolí třeba čínského kapitálu, Černá Hora, která se dostala do pasti dluhové. Takže samozřejmě jsou tam z toho rozpačití. Kosovu, no tak tam mají z toho až škodolibě, bych řekl, mi to někdy přijde až taková škodolivá radost, jo. Protože teďka vám to můžeme ukázat, vám ostatním, jako jak jsou oni špatní, že jo. Protože, ne, že jo, kdo stojí za Kosovem. Ti druzí jsou k tomu takový rozpačití, jako tak co si o tom máme myslet. Pojďte se, pojďme do historie, jo. Oděský masakr na Ukrajině, kdo ho spáchal, že jo. Rumuni, takže jako my se musíme jako pochopit, a to je asi cílem dnešního setkání vašeho studia, doufám, jako pochopit i dějiny východní, jihovýchodní Evropy, protože jsou vnímány prismatem, který napíše německá historiografie, anglosaská. Já jsem tam také přijel, byť teda jsem byl vychováván, i jsem vystudoval v tom, že se mám vždy dívat na všechny, oddělovat jednu propagandu od druhé, dívat se ze všech úhlů na ty problémy, tak nemůžeme jako přenášet naše
jak my chápeme historii, do úplně jiné historické zkušenosti. Takže ano, pokud tam pravoslavní do dneška vnímají ruský postup jakožto ochranu pravoslavných, tak si to můžeme myslet, co chceme, ale když s nima jednáme, tak my nemůžeme říkat, víte, ale to, čemu věříte, tak je naprosto špatně. Já bych možná jenom tu otázku ještě přesměrovala k paní Kovar. Co se týče konkrétně třeba Srbska, to je teď momentálně v médiích, dá se říct, asi nejčastěji z toho západního Balkánu, protože samozřejmě se šíří videa různých demonstrací na podporu Ruska a podobně. Tak jaká je vlastně ta pozice v Srbsku, anebo možná ne jaká je, to asi víme, ale jak ji právě třeba ta válka změnila, umocnila ji, nebo třeba je tam vidět i nějaký náznak nějaké nejistoty, že by třeba Rusko v budoucnu mohlo jaksi obrátit se i vůči Srbsku třeba? No, kdyby tato debata byla zítra, tak bychom už měli nejnovější výsledky veřejného, výzkum veřejného mínění. Ale jsem četla, že v Srbsku došlo k mírnému poklesu pro ruské orientace. Nepřidávala bych tomu velký význam, protože zaprvé vládnoucí strana, momentální nebo aktuální vládnoucí strana, vládnoucí režim, který bude v Srbsku minimálně dalších čtyři, pět let, je prorusky orientovaná a používá primárně proruský narrativ. Kdybychom se podívali do nejpopulárnějších médií v Srbsku, což jsou provládní média, tak bychom viděli maximálně pro ruskou rétoriku. Ještě 22. února jedné noviny publikovali na té první stránce, měli nadpis, že Ukrajina zautočila na Rusko. Já jsem si toho všimla o pár dnů později a myslela jsem si, že je to Photoshop, že to tak někdo to zveřejnil. Ale prostě jako je tam úplně jiná rétorika ve provládních médiích, což jsou všechna média, která mají státní pokrytí. Vidíme analytiky, kteří jsou prorusky orientovaní a kteří prostě jsou na té ruské straně. Tam viděli jsme jednu potenciální menší změnu v politice Alexandra Vučiče, kdy Srbsko hlasovalo v OSN pro vyloučení Ruska z Rady pro lidská práva, ale my víme, že den předtím bylo v Srbsku zablokovaná nafta v Chorvatsku z jaderského plynovodu. Takže ty reálně změně toho, ty Vučićovy myšlenky nebo jeho prostě postoje, si myslím, že nedošlo. Prostě od Vučiće to nějak bych neočekávala vzhledem k jeho minulosti, ale případ na zahraničně politická změna Srbska bude záležet na tlaku ze západu. Pokud tam bude dostatečně silný tlak, zejména z energetického a ekonomického hlediska, tak můžeme očekávat menší změny. Co se týče tlaku politického z hlediska potenciálního členství Srbska v Evropské unii, tak myslím si, že to už v Srbsku nehraje takovou roli. Poslední výzkumy ukazují, že kolem 50% lidí v Srbsku je pro členství do Evropské unie a zároveň máme tam takovou vládu, která nedělá reálné kroky, které by Srbsko přiblížily k Evropské unii. Já se rovnou vrátím na to, co jsme mluvili předtím, co kolegové říkali. My tady mluvíme o Kosovu jako hlavním problému, který se týká Srbska a jeho členství v Evropské unii, ale nemluvíme o tom, že kdyby Srbsko dneska uznalo nezávislost Kosova, zítra by mu zůstalo udělat všechny ty reformy, které dosud neudělalo posledních 10 let. Takže prostě pokud Evropská unie bude tlačit pouze na Kosovu, tak reálně nám zůstane ještě dalších 10 až 15 let pro ty reformy.
Ještě bych se vrátila k tomu, co jste vy, paní Stojarová, říkala na začátku, a to se mi líbilo, že máte pocit, že Evropská unie spíš podporuje stabilitu nebo stabilokracii než demokracii reálnou. A s tím úplně souhlasím a myslím si, že by Česká republika a Evropská unie měly říct jasné, o co mají zájem. Jestli mají zájem o stabilokracii, nebo opravdu mají zájem o demokracii. Pokud mají zájem o demokratické režimy na Balkáně, tak by měli přestat, podle mého názoru, podporovat a spolupracovat s nedemokratickými režimy. Můžu jenom krátce zareagovat na jednu věc. Víceméně souhlasím asi se vším, co zaznělo teďka, ale jedna věc mi tam zůstala, a to je, že režim Alexandra Vučiče je proruský. Já mám pocit, že možná takhle jednoznačně bych to úplně neřekl, že ten problém je trošku složitější a více vrstevnatý. Já bych řekl, že režim Alexandra Vučiče a politika Alexandra Vučiče je především oportunistická. A možná pro nás, co sledujeme dění v regionu delší dobu, tak už to je něco, co bereme jako samozřejmost, ale pro někoho, kdo třeba tolik nežije v té politické realitě, to nemusí být úplně zjevné. Alexander Vučič od začátku své politické kariéry od 90. let prokazuje, že je velmi schopný politik, všeho schopný politik, který je schopen velmi rychle a obratně měnit strany, jak na domácí půdě, tak v mezinárodním prostředí, podle toho, která v té chvíli mu nabízí více politických, ekonomických benefitů. Takže to, že momentálně hrál v posledních letech Alexandr Vučič proruskou kartu, neznamená, že je nutně proruský z nějakých ideologických důvodů, že by tam hrála velkou roli nějaká jeho náklonnost k panslavismu, že by pro něj osobně byla důležitá ortodoxní církev. To jsou všechno spíš nástroje jeho politiky. Stejně tak, jako dokázal být před 2 lety velmi pročínský, a uvidíme, na jakou stranu se obrátí v nejbližší době. A asi to bylo na místě, co zaznělo od Leony, že bude hodně záležet na Evropské unii, co mu vlastně nabídne, protože zkrátka je to tvrdá politická hra a tvrdé vyjednávání o tom, kdo dá víc. Minimálně tak si myslím, že to vnímá Alexander Vučič a lidé kolem něj. Mně se to strašně líbilo teďka, co Petr řekl, to slovo oportunistický, to je prostě přesně úplně ono. Ta srbská zahraniční politika v podstatě deklarativně stojí jako na čtyřech pilířích. Jednak je to Rusko, jednak je to Čína, je to Evropská unie a je to USA a Turecko. Jsou to vlastně tady tyhle pilíře. A prostě je to od doptyta taková ta houpačková politika. Tam, kde dávají víc, tak tam prostě se otočím. Ať už je to chvilku budou dávat na východě, tak budu na východ, chvilku budou dávat na západě, tak je to západ. A prostě tam, kde nabídnou víc, tak tam já prostě půjdu. Tady ten oportunismus, to bylo přesně jako řečený. To se mi jako dost líbilo. A ještě druhá věc, co jsem chtěla říct. Média a ten proruský vliv, posilování nebo neposilování, to, co si myslím, že by mělo být hodně zmíněno, jsou nejenom vládní média, ale social media. Jo, ten vlastně narrativ, ať už pro ruský nebo pro západní, je posílen ať už na Facebooku nebo vlastně všemi tady těmi social media a je to strašně vidět na tom Facebooku, kde ty proruské narrativy, ať už proruské nebo prozápadní, to už je jedno, obě dvě ty skupiny se jakoby hodně vyostřují, hodně polarizují a ta bitva je i na tomhle z tom poli, takže co se nesmí zapomínat, je prostě síla alternativních médií, nejenom těch provládních. Já jsem chtěl poslouchat, co jste říkali vy dva, protože myslím si, oportunismus, tak dobře, je to taky označení, já bych tomu říkal, taky se tomu dá říct hezky, politika více azimutu. A zatím, myslím, že drží prezidenta u Vučiče u moci tak dlouho, že kteří politici na západě by mu záviděli. A to nemluvím už, a to nemluvím o panu Orbánovi. Ale já jsem chtěl, takže souhlasím, prostě jenom jsem chtěl jednu věc. Já si nemyslím osobně, že jsem viděl výsledky toho v reálu. Sám jsem se tam v tom pak potácel a doufal jsem, že nechytnu při nejhorším kulku a při nejlepším gumovej. A já si nemyslím, že by měla Evropská unie tlačit někde na nějakou změnu politiky, režimu, čehokoliv. Prostě každá země má své právo si jít vlastní cestou. Nějaký intervencionismus. Když se podívám jenom za posledních
nejdu moc daleko, nebudu říkat 19 let, ale řeknu třeba poslední 10 let, kolik neštěstí bylo způsobeno, jaká nestabilita v mezinárodních vztazích. Jako podle mě, já to vnímám jako arogantní. Arogantní je někam chodit a říkat, vy budete, my budeme tlačit, jste měli takovýto politický systém. Prostě každá země je suverén a volič je taky suverén, z hlediska politologie. Pokud volič suverén si zvolí svého představitele s jasným programem, který ho naplňuje, tak jako přece mně přijde jeden z důvodů neštěstí minulých a asi bohužel budoucích, je tady toto přesvědčení o nadřazenosti. Já nevím, já jsem dělal v zahraniční politice na nejvyšší úrovni kolik? 7 let. Pak teda musím říct, že tady tenhle intervencionismus udělal hodně zlé. Protože si vemte, že někdo teda bude nasazovat na nějakého někoho, kdo se později stane prezident nebo premiér. Ten člověk pak za vámi přijede, má tam mandát na další 4-5 let, vy s ním musíte ale nějak se dohodnout. Takže jedna věc jsou hodnotové věci. Jakože ano, já si osobně můžu hodnotové myslet, já jsem od přirození demokrat, nejvíc hájím lidi, aby mohli veřejně mluvit, s kterýma nesouhlasím, že na to mají plné právo. Ale zároveň si nemyslím, že máme civilizační misi, aby jsme někde někoho osvítili. Prostě nemáme. Jako kdo jsme my, aby jsme jiným říkali, že naše hodnoty jsou víc než jeho, to už se dostáváme k ontologickým otázkám. Takže kam to vede? Tak byl tady bipolární svět, pak byly to bylo unilaterální a z toho se to se snaží jiné mocnosti. A to Srbsko, nezapomeňme, stálo v čele hnutí nezúčastněných, to je ta tradice politiky více azimutů. Ani se západem, ani s východem. A ty země, které dříve byly v tomto hnutí, takzvané země třetího světa, jakkoliv je to hrozný název, se hlásí o slovo. Proč pořád by měla Čína, a teď dávám otázku, a neříkám, že si jako já, Evropan, bych byl rád, kdyby Evropa samozřejmě vládla světu, že jo? To si jako řekněme jasně. Jo? Tak to je to sobecký, košile je blíž než kabá. Na druhou stranu, když mám poctivý, politologický, žurnalistický, nemyslím si, že nemá právo Brazílie, Indie, Čína, nakonec i to Rusko a další státy, JAR třeba, doposud opomíjené, na mezinárodní politice hlásí do své slovo. Jako podle mě je to, není to, kdybych to říct zle, tak řeknu avanturismus politický, ale nebudu to říkat, ale je to podle mě krátkozrakost, protože se nám to vždycky vrátí, jako se nám to vracelo. Už nejsme v 19. století s dělovými čluny u čínských břehů přece. Takže to, co tady zaznělo o tom, že když bude Evropská unie tlačit, tak se to třeba v tom Srbsku změní, tak Vučić byl teďka zvolen, má před sebou docela dost, pokud ho tam místě, a to už je pro jinou debatu, jaké on má třeba vlastní obavy, tak kdo my jsme. My tlačili někde nějaký politický směr, to není naše země. Já taky nechci, abych sem chodili se dvoje a říkali, tohle budete volit a tohle ne, že jestli tak nebude, tak my vám nedáme to nebo to. A pak to dělá právě to zlo, jako kdo my jsme, aby my je máme poučovat. Tím mi trošku nahráváte ještě na jednu otázku, hned vás nechám reagovat, jenom ono to velmi úzce souvisí. Vlastně otázka Bosny a Hercegoviny, kde teď v nějaké větší nebo menší míře hrozí třeba i vyhlášení nezávislosti Republiky Srbské. Měla by být role Evropské unie snažit se předejít nějakým bezpečnostním problémům, nebo je to vlastně, dá se říct, jako zbytečné a nemá cenu, abychom do toho nějak zasahovali? Tak jestli chcete reagovat na tohle, nebo klidně já bych chtěla, protože to, já bych chtěla zareagovat, protože to asi bylo špatně pochopeno, nebo aspoň jsem já nechtěla říct, neměla jsem na mysli žádný intervencionismus, žádné mešování Evropské unie do voleb v Srbsku v tom smyslu, že by měla vliv na toho, na to, kdo zvítězí v těch volbách. To by měla být vůle občanů Srbska, ale my dneska víme, že ty volby nejsou férové. Dobře. No, tak můžeme mluvit o případech porušování férovosti voleb, svobodné volby, o nákupu
rozhlasu. Zhodla nám volby věc 3 Kč nového jako poplatku lékaře, která se vůbec netýkala jako podstaty volebních programů. Jo. Tak jako co je volby, politika s prominutím není čistá hra, protože si tady Mirek Dušín sedne, pošli jinak bonty, znáte jako Mažňák, já to nevím, jak se jmenoval. Politika je s prominutím dost nečistá hra, takže to čisto voleb, nečisté volby jsou, když tam stojí se samopalem, nehodí správný lístek, tak jde. Tak to je nečistý, naprosto nečistý. A jen, pojďme se možná držet ještě té původní otázky, ať už co se týče Srbska nebo Bosny a Hercegoviny. Tak, já si pořád myslím, že férovost voleb a svobodné volby, že jsou důležité, že označují stav demokracie v tom státě. Když jsem říkala, jak jsem říkala, neměla jsem na mysli žádný intervencionismus, ale si myslím, že by Evropská unie měla říct, co je zájmem, jejím zájmem na Balkáně. Pokud je to stabilokracie, tak fajn, ale pokud je to demokracie, tak by asi měla být víc kritická vůči nedemokratickým režimům a říct, jak to reálně na Balkáně je. Zároveň by mohla právě tlačit na větší férovost voleb. Viděli jsme, že rozhovory, které zprostředkovali europoslanci mezi opozicí a současnou mocí v Srbsku, nebyly extrémně, nebyly úspěšně tak, jak bychom mohli očekávat, ale přispěli k tomu, aby se televize státním pokrytím otevřely alespoň částečně opozičním kandidátům. Je to minimální změna, ale jsme viděli, že to může mít vliv na stav čehokoliv v Srbsku. Já s tím souhlasím, jenom nám řekl takový vtipek z natáčení, z realitky. Já když jsem se bavil s těmi opozičními vůdci, jak se vyjadřoval přesně, to bylo hrozně zajímavý, protože jsem se bavil z 5 a vlastně jsem seděl s 6, jak jsme se o tom bavili, už bylo jako druhý den a tohle, a říká, jo, víš, a říkám, ty, ale bylo to takový zvláštní, víš, a to mu tak vyprávil, a mi říká, jo, víš, největší problém srbské opozice je, že oni mezi sebou se nesnášejí víc, než nesnáší toho Vučiče. Jako, to je ten problém, že jo, protože tam, to je jedna věc, no. Tak jako jinak, samozřejmě, ano, má Unie říct, co chce, no tak buď je chce, nebo je nechce, ale už to nejde protahovat, prostě jakože jestliže budeme mít dalších 10 let tady tohoto jako limbu, to jako ta Unie ztrácí jako tvář nejenom na tom Balkáně, že jo. Jako kdo je demokratická, nedemokratická, jo, to je pro širší debatu, já myslím, tady na to máme čas. Čas nám už trošku lečí, jo, tak no, já to nechám, prosím, tak ještě, jenom, jestli chcete ještě reagovat na tohle, nebo... Já bych chtěla ještě, tak já na to musím reagovat, mě tak mě to nedá tady na to. Demokracie versus stabilita. Určitě prostě stabilita je na prvním místě než demokracie, protože prostě když není stabilita, tak nemůžete mít nic. Jako. Prostě stabilita je to, co potřebujete. A ta opozice v Srbsku konkrétně, když se bavím o Srbsku, je natolik roztříštěná, natolik jako rozhádaná, že prostě když tam nebude Vučić, tak tam bude totální chaos. Takže prostě Vučić je sice strašná volba, ale nejlepší volba. Bohužel, jo. Za prvé. A za druhé, nedemokratičnost voleb v Srbsku, pardon, ale prostě volby, kde se kupují hlasy, kde se sváží hlasy prostě z Bosny a Hercegoviny, dostanete občanství, když budete volit v Srbsku, dostanete zaplaceno za to, že budete volit SNS, zůstanete tady v práci, že budete mít SNS, dostanete nějaký benefit jako v práci, když budete volit SNS. Lidi, kteří prostě emigrovali, já nevím, kolik let nebyli v Srbsku, tak jejich volební hlasy byly hozeny. Lidi, kteří už jsou dávno mrtví, 20-15 let, tak jejich hlasy byly vhozeny, tohle jako sorry, tohle není demokracie. Média, které jsou prostě opozici, nemáte prostě, opozice prostě nemá kde se jakoby projevovat, takže toto fakt není, za mě to prostě není férové. Ale zase neříkám, že prostě jo, tam fakt nic jiného lepšího než Vučić bohužel zatím není, jako jo, to, jo.
To se mi předměl, já jsem přizvěděl říct spíš stabilokracie a to slovo fakt nemám zažitý, takže jsem zapomněl potom, že to jsem přizvěděl říct, že stabilita je hlavní, bez ní nemůže být ani demokracie, ani nic jiného. No s těmi volbami, to je, tak víte, jak je to v Maďarsku, jo? Třeba, jo, tak počkejte, tak dáme si víc příkladů, jo? Víte se, taky maďarská menšina, to ani nemusíte pomalu umět říct IGEN, a dostanete ten pás, když žijete... Já se moc omlouvám, že vám skočím do řeči, jenom opravdu už nemáme moc času a ráda bych se ještě posunula někam jinam, až se nezasekneme u srbské opozice. Ještě teda... Nejsem panoušek. Já už jsem právě hrozně chtěl přeskočit na tu vaši otázku týkající se Bosny a Hercegoviny, protože Srbsko sice je klíčové, ale myslím si, že už jsme mu věnovali dost pozornosti. Jestli si správně vzpomínám, ptala jste se, jak by měla Evropská unie, nebo zdali by Evropská unie měla nějakým způsobem čelit politické institucionální krizi v Bosně. Já si myslím, že vlastně otázka tak ani nestojí, protože Evropská unie nemá úplně na vybranou a doufám, že teď nebudu teda obviněn z intervencionismu, ale Evropská unie na nějakém formátu, ať už její jednotlivé členské státy nebo Brusel jako takový, jakoukoliv krizi v Bosně a Hercegovině bude muset nezbytně řešit. Přinejmenším její důsledky, protože pokud dojde k nějaké další destabilizaci Bosny, pokud Republika Srbská bude usilovat o nějaké vyhlášení nezávislosti a nedej bože dojde k nějakým ozbrojeným střetům, tak Evropská unie a její členské státy budou do té situace okamžitě vtaženy. Takže Evropská unie musí věnovat pozornost situaci v Bosně a Hercegovině. Já věřím, že jí věnuje pozornost. V Bosně a Hercegovině je velmi silné diplomatické zastoupení i na bilaterální bázi ty klíčové státy Evropské unie jsou velmi aktivní, vedle Evropské unie je tam velmi aktivní Velká Británie, jsou tam rozmístěny mírové jednotky Evropské unie, takže ty nástroje pro kontrolu té situace tady jsou a, jak říkám, Evropská unie bude tím hlavním hráčem, na kterého případně dopadnou konsekvence jakékoliv nestability. Já teda ještě pokročím trošku dál a k tomu, o čem jsme se tady už jednou bavili, a to jsou právě různé mezinárodní vlivy v tom regionu, ať už ruské nebo čínské. Zajímá mě, jak konkrétně se projevují, jestli třeba máme nějaké konkrétní příklady, nějaké dopady těch čínských a ruských investic na západním Balkáně a jak ty investice dopadly a jaký třeba měly efekt na tu společnost. Tak určitě Čína, že když se podíváte na současnost Černé hory a vlastně zadlužení jako čínské, tak to je něco úplně hrozivého, tak to je bod číslo jedna Čína. Druhá věc, co se projevuje, tak už určitě bych zmínila Saúdskou Arábii v Bosně a vůbec vlastně ty státy Perského zálivu. Takže tam, když jste jeli do Bosny před 20 lety a když tam jedete teď, tak se naprosto mění jakoby ta verze toho jejich islámu a toho pojetí islámu. Takže Saúdská Arábie jako obrovský jako hráč v regionu taky. A to je tak, co mě napadlo asi jako úplně první. Tak já možná ještě vypíchnu jedno konkrétní téma nebo jednu oblast, a to je energetika, kde jak Rusko, tak Čína jsou přítomny každý jiným způsobem. Rusko je klíčovým dodavatelem plynu, částečně i ropy do regionu, takže samozřejmě tahá za velmi silný konec provazu. To, co zkrátka vidíme teď ve střední Evropě, tak se do značné míry týká i západního Balkánu, co se týče energetické závislosti na Rusku. A Čína do energetiky vstupuje trošku jiným způsobem. Ona se snažila v posledních letech investovat jak do obnovitelných zdrojů, tak do špinavých technologií, především do obnovy tepelných elektráren, do kterých už by třeba evropské společnosti investovat nechtěli ani nemohli kvůli závazkům klimatickým vůči Evropské unii těch států. A teď se ukáže teprve asi v nejbližších měsících a letech, jestli Čína skutečně dodrží ten svůj závazek, že přestane podporovat špinavou energii mimo své území a jestli se z těchto projektů skutečně stáhne. A jestli třeba zůstane u investic a u podpory těch obnovitelných energetických zdrojů, což ale podotýkám neznamená, že ten biznis bude čistý, když pojedu čisté energie, protože Čína je velmi zběhlá v tom dělat biznis, který může být špinavý, i když je ekologický. Ještě jedna věc mě napadla, která je taková hodně visible, covidová diplomacie, že vlastně vakcíny čínské a ruské byly ty první a Srbsko bylo prostě země, která nabízela lidem z celého regionu. Já jsem o tom taky uvažovala se zajet prostě do Srbska za vakcínou. Takže covidová diplomacie určitě, že od Čína tam byla ta první, co tam vozila ty roušky a vakcíny a všechno a Čína byla jako neuvěřitelně viditelná za covidu.
Já jsem dokonce do Srbska si zajel. Já jsem v té době tam působil na Balkáně, tak pro mě bylo reálnější do Srbska nechat si tam píchnout, než tady ty štrapáci sem a zpátky, protože tolik karantény, co bych měl, to bych musel mít hodně dovolené. Takže já dokonce tam i byl a měli to dobře zorganizovaný. A dokonce ten, který to měl na starosti, tak je teďka tady velvyslanec. Ale mě napadlo ještě k té Číně. Jo. Podle mě, já když jdu úplně na konec Balkánu, že to všechno někde začíná, tak já si vzpomenu vždycky na přístav Pireus v Řecku, což je ale příklad, tam opravdu ta Čína investuje. To není dluhová past jako v Černý hoře, oni to opravdu koupili, ale ještě k tomu rozšiřují, investují, ale ten naprosto strategický, to je z nejdřív přístavů v Evropě, který máme, a pak už tam byly ty úvahy, prokopeme to přes severní Makedonii až k Dunaji a takhle, nakonec z toho sešlo, to bylo environmentální riziko hrozné. Takže to jsem si vzpomněl jako takhle já. No. Jinak samozřejmě ty státy, Saudská Arábie a podobně, no tak to jsou ty mešity, že jo, to už tady kolegové říkali. Ještě je zajímavé, když tam projíždíte, tak jako jsou různý billboardy, se mění po těch jednotlivých zemích, tak jako v praxi ještě, jsme si to řekli, tak když vyjíždíte do Bělehradu, tak tam máte ty spjaté ruce s Gazpromem, dojedete do severní Makedonie, tam už to máte s Čínou, a dojedete až do Řecka, tam už to rovnou čínské nápisy. Tím se vracím na začátek, že vlastně v našem zájmu je usilovat. A ještě teda k té Bosně a Hercegovině, já bych vás nenašl z intervencionismu, protože to žádnej není, je tam opravdu bez toho se to neobejde, ale myslím, že kromě té Unie teda tam hrajou velkou úlohu teprve ty jednotlivé mocnosti plus vojáci. Kdyby tam ty vojáci nebyli, tak je podejtme. To se shodneme, to už dávno, že? Ty to tam drží pohromadě, ale dejte mu podle mě už překonaný. Takže vlastně, jo, ale začíná to vlastně úplně dole, a to jde nahoru, že v našem zájmu, protože jinak ty vlivy zahraničí tam opravdu, nejen že budou pronikat, pronikly a pronikat budou. A jak to říkal svého času slovutný zahraničně politický expert, ale když jsem říkal ten prezident, státy opravdu často nemají přátelé, ale mají zájmy a taky si nevybírají zájmy podle přátel, ale přátelé podle zájmů. Takže to, co platí dnes, nemusí platit zítra. A jestliže si Čína buduje předpolí ekonomické, to asi není úplně politické, chtějí prostě pro ně důležitý se dostat logisticky na západ Evropy, ale jakmile to budou mít tu trať z Bělehradu do Budapešti a dál, tak už to jde. Ten opravdu politický vliv, tak to je to Rusko a Perský záliv, respektive ti Saudové, Emiráty a podobně. Tak už se blížíme pomalu k závěru, tak jenom připomenu, pokud máte nějaké dotazy, tak si je můžete pomaličku připravit. Já v mezičase ještě položím jednu otázku, která navazuje na tu předchozí. O tom, jaké zájmy tam má Rusko, to znamená víceméně politické, je asi jasno, ale co se týče té Číny ještě, proč vlastně investuje zrovna tam, zrovna na jihovýchodě, potažmo třeba i ve středu Evropy, co tím vlastně sleduje, čeho chce dosáhnout možná v tom regionu? Tak já se můžu pokusit spíš poskytnout nějaký svůj pohled než úplně jednoznačnou odpověď, ale jedna z těch verzí je založená na tom, že Čína může uvažovat v nějakém dlouhodobějším horizontu, budovat si ekonomickou základnu v zemích, které se možná stanou v horizontu 10, 20, 30 let, aspoň některé z nich členskými státy Evropské unie, anebo i když se nestanou členskými státy Evropské unie, tak budou mít volný přístup na evropský trh. To je možná reálnější scénář než nějaký vstup do Evropské unie, který v tuto chvíli zkrátka na nejbližší desetiletí je mimo hru. Takže to může být jeden z těch faktorů, který je motivátorem Číny pro ty aktivity. Druhý, který mě napadá, je to, že samozřejmě investovat v tom regionu a jednat o investicích v tom regionu s těmi místními lídry, o kterých už jsme tu hovořili, je mnohem snazší než jednat s lídry v rámci Evropské unie, protože zkrátka kontrola těch investic ze strany veřejnosti a nějaká transparentnost je velmi omezená a dává to mnohem větší prostor pro takovéto tvrdé politické vyjednávání. Já
Já bych jenom úplně souhlasím a chtěla bych říct, že je Čína navíc vítána na Balkáně a že je využívána pro vnitropolitické záležitosti, pro volební kampaně a prostě jako pro úspěchy. Někdo doplnil kolegou Schodli. A dole, protože je tentku, jo? Jo, jo. Já bych tady doplnil, jsme se shodli s kolegou, jde o ty peníze opravdu až do Hanovru, by to bylo nejlépe. Ale na druhou stranu tam je takový ještě zajímavý vývoj, co jsem na Balkáně zaznamenal, že oni, jako ty Číňany berou tak, jako, že to je super, jako ty čínský peníze, jo, to jsou fakt, jako jsou dobrý. Číňani nechtějí nic jiného než náklonnost, v podstatě to není jak ta Evropa, co za to něco chce, co oni třeba nechtějí. A dobře se na to kupuje všechno možný, ale je tam takový jako antropologický, jo, jako nesoulad. Prostě ty Číňani jako dobrý, ty vaše prachy se nám hodí. Teď to řeknu úplně natvrdo, teda jestli můžu, před studenty můžu, tady je akademická půda, prostě ty peníze se nám hodí. Ale nejste naši, jo. Jako na to jste moc s prominutím europoidní. Tak, jo. A je to tam vidět, to znamená, ta sounáležitost s jinými, to znamená, si my Saudy a podobně, sounáležitost náboženská na části Balkánu a naprostý odpor té druhé. S Číňany tam jsou ty peníze, kterými si kupují všechno. Od vlivu přes cokoliv. A ta poslední je, že to, jak jsme se o tom v Rusku, tak to je zase to náboženské sepětí plus historické tím osvobozováním Osmanů, ale už tam jsou ty peníze. To je ten komplex, že tam se střetává náboženství versus opravdu velký kapitál versus historická, politickou, vojenská sounáležitost. A to je určující pro ten Balkán. A to je to, proč je v našem zájmu, aby se nám, když už nepřiblížil, tak alespoň nevzdálil. Tam jediný vlastně, jako kdo nebere čínský peníze, jakože všichni milují čínský peníze, tak je Albánie. Že v Albánii vlastně Číňané investovali naposledy někdy v roce 2016 a od té doby ne, protože prostě se chcou zalíbit Američanům. Prostě jako nebudeme brát čínský peníze, protože přece milujeme Ameriku. Takže to je jediný stát, který, kde to tam nefunguje. Jakože to money turns the world around. Ale Albánie ne. A Kosovo. Tam pěknou základu teď. A jenom jsem chtěl doplnit, že stejně tak Kosovo, protože tam neexistují ani diplomatický vztahy mezi Kosovem a Čínou, takže tam není prostor pro jakýkoliv aktivity. Jsi si, že vzpomněl na jednu věc, kterou je třeba doplnit, ještě vojenství jsme zapomněli trochu. Jo. To napravení těch vztahů Řecka s Severní Makedonií, tak tam bylo ještě důležité to, že tam vlastně byla připravená smlouva, že turecké letectvo, respektive stíhačky, budou strážit nebe nad Severní Makedonií, že Severní Makedonie nemá vlastní letectvo. A poté, co byla uzavřena ta dohoda s Prespy, tak je to tak, že řecké letectvo je nad Severní Makedonií, to znamená unijní, dalo by se říct, člen Evropské unie, což je také velmi důležité. Takže vlastně ještě další rozměr, který jsme ještě možná už nestihneme, tak ještě to vojenství, protože také je to velmi strategicky položené. Takže to je důležité. A tady ještě, když jsme u toho, tak zpět tomu procesu jsem si vzpomněl, jak to říkal bývalý premiér Bulharska, jak tenkrát ještě Francouzi blokovali začátek při svojí rozhovoru Severní Makedonie a Balkán, kdo by se měl bát Severní Makedonie, když jsou to 2 miliony lidí, to spíš říká něco o těch, kdo se jí bojí, než o Severní Makedonii, aby teda zanedlouho ji začal blokovat kvůli tomu historickému sporu. A to naprosto dokumentuje ty vztahy na Balkáně. To je podle mě úplně flagrantní případ. Dobrá, tak já se obrátím teď na vás. Má někdo z vás dotaz, který by chtěl položit? Já bych se chtěl pýtať paní Strojnické, že keď je pán Vučič teda šikovný politik a zároveň voľby neboli demokratické, prečo dosiahol horší volebný výsledok ako v predchádzajúcich voľbách. A moja druhá otázka by bola, že či aj keby Európska únia uprednostnila nejaké geopolitické hľadisko pred tým, že nechce spolupracovať s nedemokratickým režimom,
či by vůbec byla schopná nahradit čínské investice například v Srbsku. Na koho to byla otázka? Ta prvá, a ta druhá skoro asi na paní Kovár alebo pana Čermáka. Vučič a volby. Hodně tam se hrálo roli vlastně to, že se krátce před volbami měnila ústava a vlastně opozice se proti tomu postavila, to byla jedna věc. A druhá věc byly ty environmentální protesty, které probíhaly vlastně loni. Plus, když vlastně tady bylo zmíněno Beograd, Belgrade Waterfront, nebo jak se jmenuje, Beograd na vodě, jak se to řekne česky, na vodě, Bělehrad na vodě. Takže vlastně tady ta environmentální opozice se docela jakoby postavila a snažila se sjednotit, ale tam prostě není ta opozice, když se podíváte, to jsou prostě krajní pravičáci, trocha liberálů, konzervativci, prostě nějací monarchisti, to je prostě takových jakoby zájmů různých, který prostě jsou naprosto nekompatibilní. Ano, že tomu rozumím, len že akým způsobem se mu podarilo dosáhnout horší volební výsledok, aj napriek tomu, že ty volby nebyly demokratické. Že či ta nedemokratickost má tiež svoje limity v té podpore a či to nie je znakom, že teda ta podpora voči Vučičovi klesá. Tak to asi nedokážu asi odpovědět, nevím, jestli někdo jako z panelistů. Čistě je tam dlouho unava materiálu. Jakože když je někdo je moc dlouho, tak ti voliči časem ho už jako chtějí mít. Jaká byla ještě jedna otázka, prosím? Ta druhá otázka? No, promiňte. Tak, určitě osobně, pokud se nemýlím, má o 200 000 hlasů víc v prezidentských volbách, ale Srbská pokroková strana měla nižší podporu. Řekla bych, že tam jsou dva důvody, nebo tři. Jedna je, že se Vučić stal zosobením toho režimu a ty strany. A myslím si, že by, kdyby zítra Vučić nebyl v politice, že kdyby nebyl prezidentem státu a předsedou té strany, že by Srbská pokroková strana jako taková neměla vůbec takový úspěch, protože když se ptáte na ty lidi, kdo je ještě ve vládě, tak oni to, většina to neví nebo nezná všichni. Prostě jako to je tím zosobením, to je jedna věc. Druhá věc je, že došlo k posílení socialistů, který tento rok zabrali kolem 12-13%. A třetí důvod si myslím, že je to, že se zúčastnila opozice. Máme snížený cenzus ještě z roku 2020 na 3%, čím se podařilo menším stranám vstoupit do parlamentu. Já zkusím reagovat na tu druhou otázku. Jestli jsem správně zachytil, tak jestli by Evropská unie byla schopná nahradit čínské investice v Srbsku nebo v regionu celkově. On ten absolutní objem čínských investic není vůbec velký, když se podíváme na tu celkovou strukturu investic do regionu. Já ty čísla nemám v hlavě a nechci úplně vařit vody, ale jestli se nepletu, tak skutečně naprostá většina FDI, které přichází na západní Balkán, tak přichází ze států Evropské unie. Takže ten celkový objem těch čínských investic neodpovídá tomu, jaký je jejich mediální obraz. Kdy především v Srbsku, ale i v jiných státech regionu, přesně co tady bylo zmíněno, jsou vidět ty billboardy s poděkováním čínským investorům, kdy Alexander Vučić konkrétně se velmi rád chlubí těmi čínskými investicemi. Ale ta jejich celková výše není až tak závratná, takže z hlediska nějakého finančního objemu by pravděpodobně evropští investoři to mohli nahradit. Ale zase tady narážíme na to, do jakých sektorů ty investice směřují. A že často směřují do sektorů, které pro evropské investory už by dneska byly problematické, aby do nich investovali. Je to nějaká obnova tepelných elektráren uhelných nebo dokonce výstavba nových uhelných elektráren, což je něco, co v rámci Evropské unie z hlediska klimatických závazků, energetických závazků už vlastně není politicky průchozí. Tak, další dotaz jsem viděla tamhle, pokud se nepletu.
Dobrý večer, ďakujeme pekne za slovo. Ja mám dve otázky. Prvá, či vieme, a vlastne obidve otázky sú na toho, kto sa toho chytí, nie je to konkrétne. Tá prvá otázka je vlastne, čo sa týka bombardovania v 1999, tak či máme nejaké prieskumy v srbskej spoločnosti, že s ktorým medzinárodným aktérom si to srbská spoločnosť spája, či si to spája s nejakou konkrétnou krajinou, s Američanmi, s NATO alebo napríklad s Európskou úniou. A druhá otázka je, ako veľká je možnosť, že Srbsko s podporou Ruska, ak by bolo Rusko úspešné na Ukrajine, by dokázalo vlastne nejakým spôsobom, to nemusí byť, že priama intervencia, ale napríklad podporiť nejaké separatistické sily, sa snažiť ako keby buď o nezávislosť Republiky Srbskej, alebo o získanie znovu kontrol vlastne nad Kosovom. Takže či je táto možnosť, ak by bolo Rusko úspešné, a ako veľká je tá možnosť, že Srbsko by sa pustilo do takejto cesty pod Vučičom. Ďakujem pekne. Tak paní Kovár chtěla reagovat, jestli může dostat mikrofon. Tak, co se týče té první otázky, jednoznačně Spojené státy. Prostě celé bombardování je spojeno se Spojenými státy, potom jsou tam Velká Británie, Německo a obecně Západ. Česká republika na tom seznamu naštěstí není. To je první věc. A druhá věc, já si myslím, že ten scénář, co se týče Kosova, není reální. Zažili jsme, nebo viděli jsme to bombardování, víme, jak to vypadá, a myslím si, že Srbsko není, že nebude riskovat opakování toho scénáře. Možná jenom k té druhé otázce. Já bych udělal poměrně velký rozdíl mezi Kosovem a Republikou Srbskou. Teď aniž bych spekuloval nad tím, jaké jsou reálné scénáře, ale z pohledu Bělehradu přece jenom to jsou dva kvalitativně hodně odlišné problémy. Kosovo je skutečně tím klíčovým problémem pro Srbsko. Uznání Kosova je hlavní mezinárodně politická agenda Bělehradu, kdežto Republika Srbská si myslím, že zůstává ne úplně na okraji zájmu, protože samozřejmě je to také klíčový zájem Bělehradu v rámci regionu, ale jednak vztahy mezi Aleksandrem Vučičem a Miloradem Dodikem jakožto vůdcem, prezidentem, nyní členem předsednictva Bosny a Hercegoviny, ale de facto vůdcem Republiky Srbské, nejsou úplně nejlepší dlouhodobě. A druhá věc je ta, že Srbsko je signatářem Daytonské dohody, která definuje Bosnu a Hercegovinu a její nějaký politický rámec. A tím pádem Srbsko velmi pravděpodobně bude i politicky se držet toho kurzu, že nebude spochybňovat principy Daytonské dohody. A o samostatní Republiky Srbské by už šlo přímo proti Daytonu. Takže tady bych trošku rozlišoval mezi, řekněme, tou agresivitou, kterou můžeme čekat od Bělehradu ve směru ke Kosovu a ve směru k Republice Srbské. Jestli můžu ještě doplnit, tak jakmile by západní vojáci odešli z Kosova, tak si nedělám vůbec jako iluze, že by do toho Srbsko nešlo. Jakmile by tam bylo vakuum, tak okamžitě, že jo? Takže tohle je prostě věc, která se jako nesmí dopustit, jo? Že a ať už třeba, když vezmete jenom kolik foreign fighterů jde ze Srbska na Ukrajinu a je jich čím dál tím víc a ta podpora je i jako větší a vlastně v těch sociálních médiích, když se díváte jakoby na ty proruský narrativy, silně proruský narrativy, jako, jakmile by prostě západní vojáci odešli, tak vůbec se nedělám jako na, jo, tam okamžitě by prostě došlo k tomu, že by to Kosovo chtěli zpátky, protože oni nikdy nedají Kosovo, nemůžou dát Kosovo. Kosovo prostě je jejich, jo? Oni prostě nemůžou. Žádný srbský politik nemůže říct, jako jediný, kdo to může říct, je Vučić. Ten by byl jediný schopen, pokud by chtěl, to prodat těm lidem. Jako. Ten by byl jediný, kdo by to prodal, ale nikdo jiný. Nikdo nemůže si, to je prostě politická sebevražda, říct, jako nechci Kosovo. Já jsem ještě zaznamenal v Srbsku takový zajímavý, samozřejmě to teda spojí s Spojenými státy, takový zajímavý názor, který jsem neočekával. Když pominu ještě, jak tady zná ta Česká republika, tak v Srbsku do dneška je hrozně populární Česká republika kvůli vazbám, které jsme měli už za Masaryka. Takže naše ambasáda v Srbsku, tak ta je teda na luxusním místě, je to krásný dům, ale do dneška je tam velmi kladný vztah České republice. Ale co jsem zaznamenal, co bylo zajímavé, takže
lidé mladšího věku mi říkali, že oni teď vlastně, i ti, kteří jsou vlastně spjatí s tou nynější mocenskou strukturou, ať už pracují kdekoliv prostě v tom aparátu, anebo nejsou v té struktuře, tak mi říkali, my se teď vlastně ptáme, mnohokrát našich rodičů vlastně, co udělali a jak se to dalo udělat jinak, aby to takto neskončilo. To znamená při vědomí toho, že z jejich pohledu je to, byl to agresivní zločin, tak zdali a jak bylo možné, aby se něco změnilo jinak. To znamená, do jaké míry byla ještě využita třeba diplomacie a podobně. To bylo takové zajímavé na tom. Tak máme ještě nějaký dotaz? Chcete na to ještě reagovat zpátky? Já jsem iba chcel jednu věc na margo toho, co bylo posledně povedané, že či víme povedať v srbskej společnosti, či jsou nějaké rozdíly vo vnímaní nezávislosti Kosova mezi generáciami alebo mezi skupinami obyvatelstva. To znamená, že čím mladší by to skôr akceptovali za to, že dostaneme se za to do Unie jako starší, alebo či je například rozdíl mezi vidiekom a mestom. Jestli smím, tak ne. Odpověď je ne. Jediné teoretické možné rozdíly jsou podle politické orientace. Spíš pro západní orientovaní lidi jsou schopni říct, že jsou si vědomí toho, že Srbsko nemá kontrolu nad Kosovem a že je otázka času, kdy ho bude muset v nějaké podobě uznat. Co se týče těch generačních rozdílů, tak ta kolektivní paměť je tam strašně silná a nevidím tam žádné rozdíly. Třeba i děti, kterým je teď 15 nebo 18, tak oni mluví o bombardování a o válce v Kosovu, jako kdyby byli tam. Takže tam nevidím rozdíl. No ono, já jsem zaznamenal, že to jako se hodně liší podle sociálního statusu. To znamená, že zpravidla čím vyšší vzdělání, tím větší zamýšlení se nad příčinami a následky. Ale také souhlasím, že prostě, jak bylo řečeno, tak to Kosovo z historického důvodu, vzpomínáme na bitvu na Kosově poli, to je, opravdu byla politická sebevražda nakonec. No, asi, takže tak to je, no, tak zpoznamené. Tak a ještě jsem viděla dotaz tady někde, tak to bude asi už poslední dneska. Dobrý večer. Já bych měla dotaz jako ne na konkrétní osobu. Musím nejprve říct, že jsem ze Srbska sama a jakože to pro mě byla zajímavá debata dneska večer. A můj dotaz zní, protože to dneska nějak nezaznělo, co konkrétně může dělat Evropská unie, aby se ta situace na Balkáně změnila, protože mně se zdá konkrétně v Srbsku, že je udržován status quo takovouto podporou, určitě konkrétně, nebo tam proudí obrovské peníze, které pak moc kontrolované nejsou, co se s nimi děje a proudí velké peníze taky z diaspory, které je na Balkáně. Takže například ten bezvízový režim umožňuje každé osobě odejít, vrátit se. Takže co reálně může udělat Evropská unie a co může udělat například i ta Česká republika v budoucnu? Jaké nějaké konkrétní kroky? Protože taky nesouhlasím s tím, že určitě se rovná stabilita, určitě se rovná všechno špatně v Srbsku, podle mého názoru. A měla jsem teďka taky možnost volit ve Vídni a tam jsem viděla svými oči, jakože, jak se kupují hlasy. Takže toto není žádné vymyšlené, prostě to se děje, jako bohužel i v diaspoře se to konec stávalo, i když jako to je otázka, jestli ta diaspora má nebo nemá právo volit. Tak děkuju. Já v krátkosti, podle mě, co může Evropská unie udělat, držet svoje sliby. Když něco slíbí, tak to má dodržet. Když řekne termín, tak ten termín bude platit. Do té doby, dokud všechny sliby, které zatím dala, skončily téměř všechny, teda dobře, ty důležité politické, tak nebyly dodrženy, tak do té doby toho moc udělat nemůže, protože bude pouze jistým způsobem využívána a používána. Jestli můžu reagovat, jako
to je strašně nereálně, aby Srbsko vstoupilo do Evropské unie tomu, že kdokoliv chtít, ale my nemáme prostě infrastrukturu na to. Kdo bude dělat například projekty, my nemáme státní správu, která je schopná s evropskou byrokracií pracovat, takže to je takové populistické, jako vůbec reformy, které byly dělané, aby to bylo odškrtnuto na papíru, jako ty reformy se nestaly, jako tam je situace horší, než bývala předtím, takže s tím nesouhlasím. Jako mě by spíš zajímalo, jako například teďka ta pozice vůči Ukrajině, jestli můžu udělat nějaký nátlak, jakože prostě, aby Srbsko už nesedělo na dvou židlích nebo na kolika, aby prostě řeklo, tak rozhodněte, kam chcete mířit prostě, nebo vám zrušíme to, o tom se už mluvilo, vízový režim, prostě nějaký takový nátlak, jestli to reálné. A taky váš názor, v Srbsku je často takový názor, že určitě drží Západ v moci, podporuje, aby on uznal to Kosovo. Jakože přesně jak tady bylo řečeno, že to je jediný člověk, kterému by to možná bylo odpuštěno. Tak jestli je to taky jakože pravda, nebo je to taky nějaké jakože fáma, která u nás koluje? Když jste nesouhlasil, já teda odpovím v rychlosti, jak dal kolegům prostor. Víte se, ta infrastruktura, státní správa, to je předmětem právě přestupního jednání. Já jsem na tom dělal v Bruselu. Většina států, které vstupovaly, neměla infrastrukturu ani kde co. Proto máme ty fondy, ze kterých se rozvíjíme, to jsou kohezní fondy, aby se zbližovala infrastruktura. To, co jste říkala, to jsou otázky vnitřní politiky a jde o geopolitiku. To znamená, je pro nás výhodné mít Srbsko vně nebo uvnitř našeho pohledu. A jak je to ze srbského pohledu a tam někde najít průsečí. A vy říkáte správně, tak buď tak, nebo tak. Já osobně si myslím, že by se nemělo vyhrožovat zemím, že když se nepřidají k nám, tak jim něco vezmeme a zrušíme. To je pro mě opravdu, já jsem z hlediska teorie mezinárodních vztahů realista v tomto, ale v tom smyslu, že každý stát je suverén. Takže já, kdybych byl ten stát, tak řeknu, no tak běžte, tak já nechci už. Tak já se budu kamarádi s někým jiným. A to je věc, buď se najde dohoda, nebo nenajde dohoda. Ale jde o to, že se stanovily jasné termíny a nebyly dodrženy. A to se netýká jenom Srbska, my se pořád motáme kolem Srbska. Tam je tolik zemí jedna vedle druhé, proto jsem začínal albánským premiérem, kolegyně mluvila o Albánii, mluvili jsme o Bosně a podobně. Ty sliby se dávají, nejsou dodrženy z naší strany a potom my jsme nedůvěryhodní. To je čistě o naší důvěryhodnosti. A můžete pojmenovat jeden slib, který nebyl dodržen z té strany Evropské unie? Určitě. Tak například, když se naposledy mluvilo o perspektivě poprvé, reálně, tak to bylo na Solunském summitu, od té doby uběhlo 20 let. A například nebyl dodržený naposledy slib, že se zahájí přístupová jednání s Albánií a Severní Makedonií, a ten nebyl dodržený dvakrát po sobě. Srbsko je suverénní stát, má prostě tu možnost té volby si dělat, co chce v zahraniční politice, ale prostě může mít státní správu, jakou chce, dokud nevyřeší Kosovo, tak prostě v Unii nebude. To je prostě, Kosovo je alfa omega. A takže je to prostě úplně takový ten Teufelskreuz, jo, že prostě můžete si dělat, co chcete, ale prostě Kosovo je ten základ. A dokud se nepohneme v Kosovu, jakože třeba s Vučičem, když by třeba Vučič na to přistoupil, tak teďka máme prostě Albina a s Albinem se prostě nepohnete vůbec, takže musíte prostě počkat, až budete mít i na Kosovu prostě nějakého normálního partnera, se kterým se domluvíte. Zatím máte teďka na Kosovu prostě nechci říkat koho, jako, ale takže prostě Srbsko se bohužel prostě do té unie zatím dostat jako nemůže. No. Já zkusím zareagovat na tu druhou část té otázky, co může dělat Česká republika konkrétně, a zkusím být co nejkonkrétnější v tom nějakém krátkodobém horizontu toho českého předsednictví, protože si myslím, že Česká republika, česká diplomacie a česká vláda, ačkoliv souhlasím s tím, že bez řešení Kosova se Srbsko na té cestě do Evropské unie nepohne, tak zároveň jsem přesvědčený, že Česko v nejbližších měsících nedokáže třeba konkrétně s tím problémem Kosova žádným způsobem hnout dopředu.
To je zkrátka moc velké sousto pro silnější hráče v Evropské unii než je Česká republika a myslím si, že by si česká diplomacie a česká vláda neměla v tomto stanovovat nějaké příliš ambiciozní cíle, ale kde se dá uvažovat o nějakém konkrétním impactu a konkrétní třeba asistenci, to můžou být právě ty sektorové agendy. Pokud zmiňujete, že Srbsko nemá připravenou státní správu na evropskou integraci, tak potom i členský stát jako Česká republika může být schopná pomocí nějakých konkrétních nástrojů Srbsku asistovat na té cestě. A to je už nějaký cíl, který podle mě je uchopitelný a může být třeba realizovatelný i v nějakém tom krátkodobém horizontu toho českého předsednictví. Podobně já jsem zmínil několikrát energetickou transformaci. To je zase sektorové téma, kde třeba i Česká republika může být díky nějaké své vlastní zkušenosti nápomoc na Srbsku. Bohužel status Kosova, vztahy mezi Srbskem a Kosovem česká diplomacie nevyřeší. Já souhlasím, ale chtěla jsem zareagovat na to, co jste říkala. Pokud teď vyřešíme Kosovo, zítra stejně Srbsko nebude připravené na vstup do Evropské unie. Což neznamená, že by nemělo řešit otázku Kosova. Ale to ta společnost už ví. Tak se ptá, proč bychom měli uznávat nezávislost Kosova, co tím dostaneme, když nás čeká zase 10 nebo 15 let práce a reform, abychom vstoupili do Evropské unie. A ani neví, proč chtějí vstoupit do Evropské unie. Co tím dostanou? Což je částečně kvůli menší politické vůli ze strany Evropské unie, aby jim to vysvětlila skrz projekty, skrz aktivismus. A na druhou stranu je to i díky současné vládnoucí moci. Možná je jedna z možností. Prostě. Napadlo mě, že by, kdyby Srbsko udělalo všechny reformy nejdřív, a Evropská unie řekla, OK, tak všechno jste udělali, teď jste skvělý stát, bereme vás, ale musíte vyřešit Kosovo a dát společnosti na výběr. Možná by v tom případě ta společnost to vzala nějak jednoduše. Nebo by se byla schopna najít cestu mezi tím, já si nemyslím, že Srbsko někdy opravdu uzná nezávislost republiky Kosovo. V následujících 50 let si myslím, že určitě ne, možná ne díl. Ale možná, pokud tam budou vlády, které budou schopné spolupracovat, budou mít zájem najít to řešení s tím, že by všechno ostatní měly vyřešené, mohou vstoupit do Evropské unie, jenom se musíte dohodnout, jak ten status vyřešíte, možná se najdou někde mezi. Možná tohle najmní myšlenka, ale prostě si myslím, že pokud se vyřeší Kosovo, že zase Srbsko zůstane tam, kde je v celém tom svém systému. Tak jestli už nejsou, ještě jedna. Napadla poslední taková možná tečka, aby se vyřešilo Kosovo, tak by se to muselo udělat v tom stylu té chytré horákyně, aby prostě oblečená, neoblečená, přijel, nepřijel, a aby se vlk nažral, koza zůstala celá, aby prostě obě dvě ty strany byly happy. Ještě napadla jedna věc. Podle mě zásadou mezinárodních vztahů je, že to, co platí pro jednoho, platí pro druhého. V jakékoliv historické konstelaci a v jakémkoliv čase. Takže jestliže uzná Srbsko, Kosovo, které se samo od sebe odtrhlo a bylo to následkem určité kampaně válečné, tak potom je to precedens pro další případy, to taky musíme vnímat. Prostě to není jenom Srbsko versus Kosovo a my versus, já nevím, Čína, nebo Američani versus Němci. Jako platí zásada, to je jednoduchá, je to precedens, teďka je otázka. A to je to, jak jsem vše, to bylo to vlastně, co dávalo smysl, co mi říkali kolegové potom, i ti, kteří opravdu, teda fakt Srbsko nemusí. Říkali, jo, vlastně no to jako něco je, tak a potýkáme se s tím dlouhodobě, nejenom kvůli Kosovu. Takže platí mezinárodní právo nebo neplatí? A kdy platilo a kdy neplatilo? Platilo do roku 89, pak chvilku v prvním Iráku neplatilo, pak zase platilo, pak neplatilo v Kosovu, pak zase platilo, pak neplatilo zase v Iráku, pak neplatilo v Syrii, anebo platilo, teďka platí na Ukrajině nebo neplatí. Ta otázka se netýká jenom Srbska, Kosova, jestli ono bude členem, ale celé struktury mezinárodních vztahů, precedenty. Prostě pokud uznáme právo jednoho území, a já nehodnotím, jestli uznat, neuznat, to je věc Srbska.
a Kosova a těch dvou reprezentací. A jestliže se uzná jako precedens mezinárodních vztahů, může irredenta proběhnout za pomoci vnějšího zásahu zvenčí, ať za záminkou toho či onoho, odůvodněho toho či onoho, bez schválení zvenčí, tak to pak může přijít třeba Čína a říct, jo, tak když to platí tady, tak proč to nemůže platit u Tajvanu třeba? Jo, to znamená, je to, vy jste studenti, překládám, mezinárodních vztahů, politologie a podobně, takže moji bývalí kolegové, budoucí, nebo jak se tomu říká, takže když to vnímáte, tak vnímejte, že při analýze těchto věcí je třeba se oprosit od sympatií a emocí. Jako úplně jednoduše. Já, když jsem tam žil v těch zemích, protože vám to říkal na začátku, jsem se to úplně oprostil a bylo mi jedno, jestli jsem větší Bulhar nebo občan Severní Makedonie slovanského původu, ať se vyjadřuju korektně, nebo Albánec. Jako protože jsem je bral dobří lidi nebo špatní. Nejsou dobré, špatné země. Jsou dobří, špatní lidé. A jsou precedenty. Kosovo je jeden z precedentů. Budoucí struktura mezinárodních vztahů mimo jiné se bude odvíjet k tomu, jak to dopadne tohle. Takže je třeba to brát analyticky, padní komu padní. To poslední chtěl. Taky vidět, že jak otázka Kosova, tak celého západního Balkánu, možná i celého Balkánu, je zkrátka velmi složitá a nevyřešíme ji za jeden večer a tu otázku, nebo teda odpovědi na ty otázky spojené s politickou a bezpečnostní situací budeme hledat ještě asi hodně dlouho. Já vám moc děkuji za pozornost a děkuji i vám za to, že jste byli součástí té debaty a zároveň ještě mi dovolte poděkovat Fakultě sociálních studií za prostory, které poskytly pro tuhle debatu a taky studentské sekci Mezinárodního politického institutu Masarykovy univerzity za organizaci debaty. Tak doufám, že jste si odnesli něco nového a budeme se těšit zase příště. Děkujeme.